bez brusu novém vydání Jessy má Emma plnou hlavu tohohle kluka. Jmenuje se Vincent. Tohle je pro tebe. Ta je nádherná. Emma dala na mou radu a má dneska svý úplně první rande. Nazdar, Zrsko, ty jsi určitě ta dozorkyně. Ahoj, Vincente. Vypadáš jako holka od kolotočů. Je zkažený, to poznám. To teda ne, Vincent je ten nejlepší kluk na světě. Takže se s Vincentem rozluč. Nemůžeš mi rozkazovat, co mám dělat. Jessy, nový díl ve čtvrtek ve 12:40 na Disney Channel.